Výjezdy patří mezi nejdůležitější činnosti složek integrovaného záchranného systému. Hasiči, záchranáři i policisté denně zasahují při událostech, ohrožující nejen životy a zdraví obyvatel, ale také majetek. Ve všech případech přitom velkou roli hraje čas a spolupracovat by proto měli také ostatní účastníci provozu. Vozidla záchranných složek totiž mohou cestou k zásahu jet neomezenou rychlostí a je proto zásadní, aby jim řidiči umožnili co nejrychlejší průjezd. Potýkáme se s problémy, že právě, že když nás nejsme vidět, nejsme slyšet, takže nás nerespektují řidiči. To je jeden problém. A druhý je zase, že jsou až tak horliví, že právě za každou cenu nás chcou pustit. Pokud se bavíme tady o zásahu v Olomouci nebo v některých ulicích, tak jsou tady samozřejmě sídliště, které hlavně v nočních hodinách jsou hodně přeplněný a je problém se tam dostat. Chápeme, že ti řidiči nemají ty své vozidla kam dát, ale úplně nejhorší je, když člověk přijde na to sídliště, kde jsou ještě nějaké ty zatáčky a stojí se i v těch zatáčkách. Já tím nákladňákem, když už tam najedu aspoň popředu, tak já vlastně musím couvat celý sídliště až zpátky, že je to někdy hodně, hodně problematické. Své o tom ví také posádky zdravotnické záchranné služby. Provoz na pozemních komunikacích čím dál více housne. Jsou řidiči, kteří jsou ukáznění, kteří, když slyší majáky a houkačku za sebou, tak způsobile přibrzdí nebo zastaví ukrajnice a umožní nám průjezd. Pravda je, že někdy to špatně nadčasují, že třeba zastaví zrovna ve chvíli, kdy protijedoucí vozidlo ho zrovna míjí, takže my musíme výrazně brzdit, tím pádem nám to taky komplikuje život. My kolikrát, když dojíždíme přímo na místo, tak nám nezbyde, než sanitu odstavit třeba uprostřed silnice nebo zneprůjezdnit komunikaci. To bych prosil o jakousi míru strpení a trpělivosti a pochopení právě pro tyto situace, kdy sanitka blokuje provoz. Právo přednostní jízdy mají také auta policistů. K jejich výjezdům může navíc patřit i stíhání podezřelého, které může provoz na silnici nebezpečně zkomplikovat. Celou tuto záležitost organizuje integrované operační středisko, kdy se snaží po té trase, kde to vozidlo ujíždí, poslat všechny dostupné hlídky policejní. Buď se vytvoří takzvaný zátaras, nebo nyní máme k dispozici i pásy zhroty, takže mohou být nataženy přes silnici a vozidlo násilným způsobem zastaveno. Já bych chtěl vyzvat všechny řidiče, pokud jsou zastavováni hlídkou policie České republiky, aby respektovali jejich pokynů, protože pokud se budou snažit ujíždět, tak ty dopady případných dopravních nehod mohou být podstatně fatálnější než ten případný postih za dopravní přestupek.